Ahoj, jsem Jakub a jsem lobista. Občanský lobista. Lobuju za zájmy občanské společnosti spolu s kolegy v rekonstrukci státu. Takovým základním zájmem občanské společnosti je, abychom měli efektivní nástroje, jak kontrolovat ty, kteří nám zrovna vládnou. No jo, ale kdo nám vládne? Vrcholným orgánem moci výkonné je u nás vláda. Mohlo by se tedy zdát, že tím, kdo u nás vládne, je vláda, zatímco dříve to byl třeba král. Zdání klame. Vládnou občané. Vláda jen vykonává správu republiky. Stará se o ní. O tuhle správu se dále dělí s obcemi, s kraji a s dalšími. A to vždy jen dočasně. Pravda je, že vláda je ten prostředník, který má na běžný provoz státu a životy občanů největší vliv. Činnost policie, budování dálnic. To vše má vláda na starost. Ale tím, kdo určuje, podle jakých pravidel se bude země spravovat, je parlament. Ten určuje, kdo a o co se stará, co se přitom smí a nesmí a co se musí. Jedno z důležitých pravidel je, že dolní komora parlamentu, poslanecká sněmovna, musí dát vládě svolení k tomu, že naši zemi může spravovat. A také ji ho může kdykoliv odebrat. Říká se tomu vyslovení důvěry. Tu si vláda musí získat od volených zástupců občanů. To je důležité pravidlo, které zaručuje, že nám zemi spravují jen ti, kterým jsme to dovolili. Tuto hierarchickou nadřazenost volené sněmovny nad vládou vyjadřuje i zasedací pořádek. Vláda sedí v čele poslanecké sněmovny naproti zraku běžných poslanců, ale zároveň o patro níže pod celým vedením sněmovny, aby bylo jasno, kdo tu má koho na lopatkách. A co prezident? Prezident jako hlava státu vykonává úkoly mocenské i úkoly ceremoniální. Například jmenuje předsedu vlády a na jeho návrh odvolává a jmenuje ministry. Vláda ale musí získat důvěru poslanecké sněmovny. Proto je předsedou vlády obvykle ten, kdo si dokáže vyjednat většinu ve sněmovně, a nikoli ten, kdo se nejvíce líbí prezidentovi.